Přeju vám všem hezký den. Dneska jsem si vybral místečko opět na Novopolském potoce. Ovšem úplně na jiném místě, daleko pod Rýžovnou. Se mi líbí tenhle slápek, je málo vody, takže je to omezený. Chtěl bych vzít vzorky tady odsud. Tady z toho nahromaděného sedimentu, z náplavu. A ještě bych chtěl, dívejte se, tady zrovna žabka. A ještě bych chtěl vzít vzorek odsud, kde je ten skokan, ale... Kámo, nechci ti tady narušovat... tvůj domov. Takže nahoře a dole to budu jenom posílat. Neboj se, kamaráde, tvůj krásnou tuňku ti nezničím. Sám jsem zvědavý, kolik toho bude tady před tím prahem, tady v té části. Dneska není moc času, začal jsem pozdě v 10 hodin, když jsem se stavil spláv a jsem všechno pořešil. Takže dneska budu dubat tady a příště se přesunu úplně do Rýžovny, kde se původně rýžovalo. Je hrozně důležitý udržovat ten splávek čistý. A když už je moc zanesený, tak ho třeba v průběhu dne vyčistit, znova umýt a znova se stavit. Bohužel, víš, v Rýžovně to dneska nejde hledat. Jelikož je málo vody, tak jsem pod Rýžovnou, kde je aspoň nějaký příklad, kde se mi podařilo aspoň částečně zprovoznit splav. Částečně, prostě funguje, ale na místě, který jsem si nepředstavoval, že budu dneska natáčet. Takže uvidíme, třeba nás to místo překvapí. O tom ta prospekce je. Nicméně, chtěl jsem být trošku výš v Rýžovně, než takhle pod ní.
Ale uvidíme. Ono nějaký zlatou tam tu dá a uvidíme. Třeba to bude dobrý místo do budoucna, sem budu chodit radši než na vrch. Vidíte, že ty velký přeslíčky jsou všude přítomné. Pěkný kousíček zlata. Okay.